žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5419 linky L3 společnosti Arriva ze směru Liberec přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Horka u Staré Paky, pravidelný odjezd 17 hodin 57 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5422 linky L4 společnosti Arriva ze směru Jaroměř jede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Turnov a Liberec. Pravidelný odjezd 15 hodin 57 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak.